Máme válečné konflikty, máme války, teď je otázkou, jak vzniká v současné době propaganda nebo válečná lest jako z dob staré Troje. Co nám k tomu můžete říct, pane Zbořile? No, máte pravdu, vzniká od nepaměti, vzniká i téměř obdobným způsobem. Nejenom, že Danajští věnovali koně Trojanům, které opak vylezli bojovníci, kteří ty Trojany pobili, ale najdeme u mistra Suna, čínského klasika, války podobné věci. Ale kdybychom vzali celých těch třeba posledních 2500 let, tak zjistíme, že války se vedou a vyhrávají za pomoci lží. Nedávno jsem viděl anglický film, kde se vzpomínalo na vylodění v Normandii, a to motto toho filmu bylo, že to byla perfektně připravená operace, postavená na lži k oklamání nepřítele. A já jsem si při tom uvědomil, že vlastně celá ta druhá světová válka byla takto vedená. Incident v Glivicích, licitace okolo smlouvy Molotov-Ribbentrop. My vlastně ani nevíme, co se odehrávalo v těch generálských kruzích, jak na německé straně, tak na straně spojenců, jaké používali proti sobě lsti a jak se s nimi vypořádali. Co byl Pearl Harbor? To byla dobře utajená lež, která pak posloužila shodou okolností té napadené straně, aby se mohla lépe bránit. Možná, že dokonce Pearl Harbor, říkají autoři politických fikcí, byl připravenou akcí, schválenou americkým prezidentem, aby se dosáhlo toho, že Spojené státy vstoupily do bojů druhé světové války. To samé se dá najít kdekoliv na světě i v menších konfliktech. A stále jde o jedno a to též. Jde ne o dezinformaci, to je nesmysl, ale jde o lež, která je použitá k oklamání nepřítele za účelem dosáhnout prospěchu té jedné strany. A stále to běží. Co je Nord Stream 2? Teď vlastně je to na první pohled zcela jasná záležitost, ale neustále se pracuje s několika legendami, s několika verzemi. A jak se to liší od ztráty malajzijského letadla nebo někde nad Indickým oceánem, anebo o sestřelení malajzijského letadla někde nad Ukrajinou. Stačí i jedna raketa, která letí údajně tedy z východní strany na západ a dopadne do Polska, aby to mohli vyvolat další světový konflikt. To znamená, že tam, kde se chce válčit, tak se lže zcela bezostyšně a někdy i dokonce s malou fantazií.